Tři obrazy barokního malíře Karla Škréty z katedrály svatého Štěpána v Litoměřicích, vystavené na pražské výstavě Karel Škréta Doba a dílo, se po zhruba roce a půl vrátily zpět do litoměřické katedrály. Zrestaurovaná plátna byla ve středu 13. dubna instalována na svá původní místa. Domská farnost zapůjčila na výstavu tři obrazy z cyklu 6 obrazů, které Karel Škréta namaloval pro katedrálu, hlavní oltářní obraz ukamenování svatého Štěpána a dva obrazy z bočních oltářů, svatý Petr a Pavel a smrt svatého Václava. Výstava byla ohromná, krásná, výborné bylo to, že se prostě ty díla svezly dohromady, že to vlastně člověk potom vnímal v tom kontextu jako celku a zároveň, jak se taky sama výstava jmenovala Škréta a jeho doba, kdy teda tam byla zastoupena i ta prezentace těch jeho kolegů v uvozovkách, teda třeba těch sochařů, že jo, zejména ta Bendlova sochařská dílna, ta řezbářská, že jsou nádherný sochy a ono to potom vytvářelo takový ohromný celek na té výstavě. Já myslím, že to se muselo každému líbit a zanechat to v něm jako na dlouhou dobu, prostě ho to poznamenat. Restaurátorský průzkum, který prováděli akademičtí malíři a restaurátoři Petr Bareš a Jiří Brodský, zjistil na díle dvě vrstvy celkových přemaleb, které hrubě deformovaly původní autorskou malbu. Ty obrazy dostaly úplně jakoby jiného ducha, protože léta se o nich tvrdilo, že nejdou opravit, že jsou zkažené a tak dále. A těším se, až prostě občané teda Litoměřic a všichni návštěvníci uvidí, jak ty obrazy prostě dostali krásný prostě vzhled. A je to, já bych řekl, opravdu stoletá událost tady pro naši katedrálu. Ty obrazy byly i jakoby rehabilitovány, protože byly i dohady, je-li to skutečně všechno autorské od Škréty nebo jeho dílo. A pečlivý průzkum, že jo, při tom restaurování prokázal, že to je opravdu všecko dílo Karla Škréty. S restaurovaným obrazům požehnal v rámci mše svaté při popoleční středě litoměřický biskup Monsignor Jan Baxant.